Krásný den, naši milí posluchači. Hlásíme se vám s novým dílem vašeho oblíbeného Decastu. Do dnešního dílu jsme si pozvali našeho spoluhráče Ondru Fialu, lídra oddělení turistiky v Olomouci. Ondra je bývalý profesionální hokejista, působil v několika zemích světa a vyzkoušel si tak být členem nespočetně různých týmů. Jaké zkušenosti si zahraničí přivezl? Na co si dát pozor, když se rozhodnete vycestovat za prací? Nebo třeba co si ze své hokejové kariéry přenáší do současnosti? Na to a mnohem více nám dneska bude odpovídat Ondra Fiala, kterému tímto mockrát děkujeme za to, že dorazil. Na druhé straně mikrofonu dnes uslyšíte mě, Kubu Majora, a také Zuzku Novotnou. Ondro, ještě jednou díky moc, že jsi dorazil na dnešní nahrávání a vítej v Decastu. Ahoj a díky za pozvání. Ondro, vítej dneska mezi námi a dřív než nám vysvětlíš, na čem zrovna pracuješ a jak jsi se dostal do Decathlonu, tak pro tebe máme připravený tradiční rozstřel. Slyšel jsi nějakou epizodu Decastu? Víš, co tě teďka čeká? Něco málo, jo. Super. Já se rovnou omlouvám, přiznám se, že hokej tolik nerozumím, takže při hodnocení odpovědí budu společně tady a s Kubou na tom makat a můžeme teda skočit rovnou na to. Mm-hmm. První otázka. Jak se jmenuje značka našeho hokejového vybavení? Teďka Oxelo. Orox už není. Super, díky. Já bych teda jenom doplnil, dříve to bylo Orox. Ano. Tak, teďka něco už víc do tvého oboru. Jaké jsou rozměry hokejového hřiště? Záleží kterého, ale většinou to je 60 na 30. Přesněji, tady máme 61 na 30 a když říkáš, že záleží jak kterého, tak máme tady ještě jeden údaj. To je minimální délka, minimální šířka, jestli budeš vidět. No, vím, že v Kanadě je 27 a u nás to bude něco asi 29 nebo 30. Já jsem našel teda údaj, možná špatný, 56x26, že jsou ty minimální rozměry. Pro extraligu pravděpodobně a tady pro mezinárodní hokej to by tak odpovídalo. Děkujeme za osvětlení. Věděl bys, kdo je nejlepším střelcem NHL a kolik má na svém kontě bodů? Bobby Gretzky, tam jasně. Teďka. Je to tak? Tohle je jméno, které je známé i mně, takže máme tady jako správnou odpověď právě Wayne Gretzkyho. A věděl bys, kolik by mohl mít na kontě gólů? Orientačně? 1300, tak nějak. Trošičku méně to je. Tak, 1100? Našel jsem údaj 894. Mělo by to sedět pravděpodobně. A dáme si poslední rozstřelovou otázku a to je, kolik gólů si za život nastřílel přímo ty a máme to počítáno do roku 2000. Od roku 2000. Tak to se přiznám, že vůbec nevím. Neznáš své skóre? Tím jste mě zaskočili. Tak 140, 150. Tak můžeš na sebe být asi o něco více hrdý. Máme tady 225. Tak to je pěkný. Ondro, tak děkuji moc za vyčerpávající odpovědi, ze kterých musí být každému jasné, že ty se sportovcem narodil. Co tě přivedlo ke sportu? A potažmo, co tě přivedlo i k hokeji, jestli ten hokej nebyl tvým prvním sportem? Tak k tomu sportu, tam to byl určitě ten hokej, takový to první, což bylo vlastně ta vzpomínka, co je, tak je můj starší brácha, hrával hokej a táta trénoval. Ale ty první kručky na ledě, co se mi vlastně povedlo, tak k tomu mě dotáhla máma. To bylo na rybníku, na vesnici a fakt to bylo jenom asi 10-15 minut, pak už jsem chtěl jít dom a tam se dá se říct, jako kdyby probrala ve mě taková moje soutěživost, protože jsem potkal kamaráda ze školky, který tam zrovna šel bruslit a já jsem se začal předvádět, že už jsem byl bruslit a že už jsem zkušený bruslař a že mu to ukážu a že ho to naučím. A tímhle vlastně začalo celá vlastně moje taková ta hokejová pouť. Mě to Ondro nedá, musím se zeptat, je to vzpomínka, co ty si fakt takhle pamatuješ, nebo je to převyprávěné právě od rodičů? A je to částečně převyprávěné a částečně já už z toho mám jenom takový ty střípky, protože to bylo kolem toho 5. roku. Měl jsi asi v té době, ještě byly ty 3-4 roky, ještě ne, ale měl jsi nějaký sportovní vzor nebo hokejový vzor v té době úplně od mládí? Měl, tak. V té době to byl samozřejmě Jaromír Jágr, na tom jsme tehdy vyrůstali všichni, Mario Lemieux, Petr Forsberg a Steve Yzerman. A samozřejmě Wayne Gretzky. Super. A změnilo se to ještě nějak třeba v té době, když bychom to vzali teďka v současnosti, tak Jaromír Jágr pořád ještě hraje, že? Takže ten by tam mohl patřit, ale přibyly tam třeba nějaký takovýhle osobnosti. A tam vlastně
co tahle těch jako větších osobností tam, co jsem pak jako kdyby poznal v průběhu té kariéry tak osobně, tak samozřejmě teď je to jako kdyby McDavid, teď je to McDavid, takže ten je vlastně úžasný na toho, když se prostě člověk dívá, tak vlastně každý zápas se učí prostě nové věci, to je paráda a celá vlastně tady tahle ta enkláva vlastně těch hráčů, jak teďka ještě po té starší generace nebo té generace, co je stejně stará jak já, tak to byl Sidney Crosby, jo, Evgeni Malkin, Ovečkin a tady tohle. Hezky. Myslím, že o Connorovi ještě uslyšíme, že ta jeho kariéra je teprve jako ještě na vzestupu. Já jsem se o tobě taky dozvěděl, že ty jsi se za hokejem vlastně stěhoval poměrně brzy. Řekneš nám, kolik ti bylo a kam se stěhoval? No, bylo to vlastně v 8. třídě. Bylo to ve 13 letech, kdy jsem se rozhodl odstěhovat vlastně do Havířova za hokejem a bylo to, což je takový teďka, je to pro mě hodně vtipný, protože teď je z toho hodně vtipný seriál. Lajna a fakt jako ten Inter tahle vypadal, kam já jsem se přestěhoval, jo, takže to bylo takový hodně, hodně zajímavý, to byly vlastně ty moje začátky, tehda tam bylo vlastně výhodou toho, že můj starší brácha tam hrával, takže jsem šel pod křídla vlastně staršího bráchy, ale ten se tam moc dlouho neudržel, protože to bylo tehda, když Havířov hrál extraligu a pak vlastně on šel hrát do první ligy a já jsem přestoupil tentokrát v průběhu té sezóny nebo na tom začátku v těch 13-14 letech do Třince, kde už jsem byl vlastně jako kdyby úplně sám. Ty jo, tak to musím říct, že jsi odstěhoval od rodiny velmi brzy, ve 13 letech. Co to pro tebe všechno obnášelo? Hlavně velký zjištění, jako kdyby co vlastně člověk potřebuje k tomu životu v tomhletom jako věku, když o tom jenom sníme a vlastně přejeme si to, aby jsme byli bez těch rodičů, měli tu svobodu, tak já jsem měl to štěstí, že jsem ji opravdu měl, ale taky mě to v tomhle věku docela dost změnilo, protože doteď si z toho ta moje rodina dělá vlastně srandu, že ty dárky a ty moje přání prostě už ve 13-14 letech nebyly jako, jo, já chci jít s kamaráda tam, já jsem si prostě přál radši ledničku, jo, nábytek, postel, madraci, jo, vařič, toustovač, jo, a tady takový prostě věci, takový byly moje přání, jo, lepší byt nebo bydlení, jak si zajistit a s kým budu bydlet a tady takovýhle věci, jo, takže to už byl fakt takovej, ve 13-14 letech jsem žil takovej, jako kdyby samostatný život, takže to bylo svým způsobem jako kdyby úžasný, ale taky to bylo i náročný v tom vlastně skloubit si sám a naučit se skloubit si sám ten život toho hokeje, s tím hokejem a s tou školou. Jo, takže to bylo takový v začátku hodně náročný, že jsem zjišťoval, že teď jsem tady sám, nikdo mi nepomůže, teď jsem tady sám na intru, jo, pokud já se nenaučím, tak to prostě večer nebudu umět, pokud já si nenaplánuju to, že mám ráno trénink, odpoledne trénink, tak nikdo mě tam neodveze, prostě já se tam musím odvíst a připomenout si to a naplánovat si to sám, no. Tak to je síla, tomu říkám opravdu osamostatnění se od rodiny. Nikdo to nestihne ani ve 30 a ty si to zvládl už ve 13 letech. A zajímavé je, že ses odstěhoval poměrně brzo i do zahraničí, pokud máme být přesní, tak do Ameriky. A co všechno si muselo udělat pro to, aby se právě tam dostal? No naštěstí do té Ameriky, tam to bylo do juniorské ligy, takže tam vlastně probíhá podobným způsobem, jak do NHL, tam probíhá draft. A vlastně hráči, kteří o tom mají zájem a přihlásí se, a nebo mají i tu úroveň a byl by o ně ten zájem, tak se vlastně přihlásí do takzvaného vlastně juniorského draftu. A pak vlastně ty týmy v té CHL, která se vlastně dělí na VHL, Ontario a Quebec Major Hockey League, tak vlastně v těchto těch třech vlastně nejvyšších ligách si je pak jako kdyby draftují. A mají, myslím, že mají nějak prostor pro dva Evropany. Jo, tady tyhle ty týmy, může to být pro ně zajímavý nějak obohacení toho týmu a oni si dělají vlastní takový scouting a zjišťují si nějaké tady tyhle ty informace o těch hráčích a tehda vím, že můj brácha dřív ještě vlastně těch 10 let předtím, než mi se stalo, přihodilo tady tohleto, tak hrál v Americe taky a měl tam vlastně trenéra, který spolu pracoval s tím týmem. A ten mě tehda vlastně doporučil a tehda si mě vlastně vydraftoval Everett Silvertrips. A váhal jsi dlouho nad tím, jestli do Ameriky jít, jestli tohle vůbec podstoupit? Nebo to bylo hnedka beru? A jako to nadšení, to, že můžu jít do Ameriky, tam bylo samozřejmě velký, ale původně jsem s tím tak nějak moc jako nepočítal, že ještě se budu rozhodovat v tom, co přijde, protože jsem měl možnost buď hrát vlastně jako kdyby záčko, anebo jít do té Ameriky. Ale tehda toho času vlastně v tom áčku bych prostě
tolik nedostal a to lákadlo prostě té Ameriky prostě hrát prostě za oceánem, jak se prostě vždycky říkalo, jak jsme si každý přáli, tak bylo velký a i tehda byla vlastně taková ta tendence, že tehda těch Čechů v té VHLce snad jsme tam byli asi v 7 nebo v 8 lidech, takže tam bylo docela velký zastoupení, no. A teda tady ten trenér si tě jako nějakým stylem vyskautoval přes toho bráchu, ty si dostal pozvánku teda do toho draftu a jak teda potom probíhá ten draft? Protože to asi není taky jenom, že tam přijedeš na gala večer a oni si řeknou, jo, hele, tak tady Ondra, no, tyva, tady je docela vysoký, berem. A ten juniorský ještě probíhá tak nějak jako kdyby daleko víc v klidu, ten evropský. Tam de facto probíhá přes noc, takže mě jenom ráno vlastně agent normálně zavolal, vybral si tě na ten tým na téhleté a téhleté pozici a zájem by o tebe měli a dál budeme zjišťovat co a jak. Mm-hmm. A ty ses teda účastnil i draftu do NHL a ten už je jiný teda. Ano, tam už je to jako, tam je to už velký divadlo, jo, tam už je to velká hra, tam vlastně tomu aj předchází takzvaný vlastně draft combine, což spousta jako lidí zná vlastně z NFL, tak vlastně v NHL je to taky takový ty testování, kdy vlastně jsme se sešli v Torontu na nějaký týdenní testování a pohovory vlastně se všema klubama z té NHL. Jo, což je takový jako hrozně zajímavý a je to vlastně 5 dní jenom vlastně přehlídek, testů, fyzických, psychických, jo, osobnostních IQ testů, různých pohovorů, kde vás prostě zkoušejí, jo, byli tam vlastně, kde k vám přijdou, jenom se vás zeptají třeba jenom na pár otázek, zase vás pošlou pryč a pak vás fakt jako testujou, že třeba když jsem byl na pohovoru s Chicagem, tak to bylo takový hrozně zajímavý a normálně přišel vedle mě ten jeden z těch jako kdyby head scout. A normálně mě dal jako pěstí do stehna, jo. Prostě z ničeho nic, prostě jsme se vybavovali, a on seděl vedle nic a z ničeho mě tahle dal jako tou pěstí. A já jsem se tak jako podíval doleva a jsem se tak jako usmál, jako jestli něco potřebuje. On říkal, ne, já ti jenom zkouším. Mazec. A tam jsou teda všichni ty hráči vždycky toho aktuálního draftu, tak jsou tam vlastně těch 5 dní podrobený těm testům, skauti si dělají zápisky a potom vlastně na tom gala večeru prostě podle těch svých zápisek a vlastně těch pořadí v tom draftu, co mají, tak si tahají ty svý hráče podle toho, který ještě teda zbývají. Jo. Jako, abych to úplně co nejlíp přiblížil pro tu představu, tak vlastně tam jsou testy fyzicky všeho druhu a je tam vlastně taková obrovská místnost s takovou jako kdyby menší tribunou vlastně uprostřed. A kolem dokola té místnosti jsou vlastně různý stanoviště od mačkání vlastně v zápěstí, kliky, bench, dřepy, výskoky, jo, přítlaky, odtlaky, a VO2 max, Wingate, jo, prostě na tady těchhletěch ty zátěžový testy, jako kdyby kyslíkový a tady takový. A to je vlastně všechno v té jedné místnosti a vy si to tahle celý projdete od začátku během vlastně 2 hodin až na ten konec. A jenom vidíte, jak tam vedle stojí ti skauti, ty lidi z té NHL. A mají ty tabulky, mají sedí na těch sedačkách, mají buď tu malou tribunku, jo, jsou na té malé tribunce, anebo prostě to obchází s váma. A vlastně každý pohyb nebo každý výsledek, co vy uděláte, tak si jako tahle poznačou, jak jste se u toho choval, jak jste se u toho tvářil, jak jste vypadal. Protože ono to je fakt taky zajímavý, že aj pak je tam vlastně ten Wingate, což je ten 30-vteřinový sprint s tou 10% zátěží vaší váhy naplno, tak většinou potom vlastně tam se dosáhne po nějakých 5 minutách nějaké maximální laktátové hodnoty. A oni fakt chcou vidět, že si ti hráči vlastně šáhnou jako na to svoje maximum, že tam odvedou maximum. Takže tam je uprostřed vlastně mezi tímhletím stanovištěm a tím VO2 max je obrovský koš, jako kdyby kýbl se židlem a kolem, jo. A když jsem tam šel poprvé, říkal, k čemu to tady je? A říkaj, neboj, to zjistíš. A zjistil. Takže tam dělají zápisky, jak kdo zvrací třeba, jako taky. No, oni ne, jakože, ale že prostě v ten hráč fakt si jako šáhl na dno. Jim nejde jako kdyby ani tak o to, že si tam máte číslo 36 nebo 37, ale že prostě v ten daný moment jste prostě ze sebe schopný prostě vypustit jako kdyby maximum. Protože já vím, že já jsem tam tehdy seděl u toho kýble a vedle mě zrovna jako seděl Phil Kessel, jo, a ten... ten jako měl úplně stejný názor na to jako já. Takže kdo nezvrací, nesnažil se dost. A Ondro, řekneš nám, kolik ti v té době bylo let, protože předpokládám, že tohle může být sen každého druhého chlapce, tak kolik to by bylo, když si tohle všechno absolvoval? Mně bylo tehda 18. Ty jo.
Já když jsem si o tobě hledal nějaké informace, tak ještě na mě vyskočil název NHL Top Prospect Game. Přiblížil bys nám, co to je, nebo vztahuje se to taky k tomu draftu? Ano, vlastně pro hráče, kteří hrají vlastně v Americe a v Kanadě, pro ty juniorsky, tak před tím draftem je vlastně tady takový, jako dá se říct, menší All-Star Game a taková vlastně, jako kdyby skládá se to z nějakých 3 dnů, kde se hraje zápas 3-3, pak jsou tam nějaký, jako kdyby takový pohovory s fanouškama a nějaký marketingové věci se sponzorama před tím vlastně, před tím draftem a seznámení vlastně těch hráčů tahle mezi sebou. Jo, je to nějaká ukázka vlastně tady těch mladých talentů a pro ty fanoušky. A pak jsou tam vlastně takový ty dovednostní, v tom dalším dnu jsou tam takový ty dovednostní soutěže, jako nejrychlejší bruslář, nejpřesnější střelec a tak dále. A pak vlastně z toho se pak poskládají ty týmy a ty pak hrajou proti sobě ten třetí den, ten All-Star Game normálně regulérně na kanadské televizi TSN. Hustý. No a teda, když bychom se ještě vrátil k tomu draftu, tak ty jsi teda nakonec do NHL nešel. I když tu pozici v tom draftu si měl poměrně dobrou, z jakého to bylo důvodu, nebo co se tam stalo? Nebo... Já jsem byl draftovaný poměrně vysoko, já jsem byl 10. v 2. kole, takže 40. celkově v té době. A zavedli se, myslím, že ty 2 roky předtím, se zavedly ty stropy jak maximální, tak ale i minimální. A já tím, že jsem měl vlastně problémy zdravotní v tom období kolem toho draftu, a měl jsem tam ten minimální, v tom 2. kole byl docela vysoký. A tehda vlastně Minnesota mi to i sdělala, že nehodlá vlastně riskovat, protože oni mají vlastně ten budget, ten strop pro ten celý tým. A u mě by museli jako kdyby riskovat s novým hráčem, který ještě neví, jak se v tom zachová, jak se jako kdyby postaví, jestli to zvládne, nezvládne vlastně tu zátěž a tak dále. Tak se nakonec jako kdyby po těch 2 letech se rozhodli mě jako nepodepsat. Protože oni tam měli i tu minimální částku. A ta byla pro ně vlastně jako kdyby v tomhletom rozhodující. Protože ta NHL je i z velké části jako business. No. Mm-hmm. A kam ty ses teda potom vydal? Já jsem pak dostal nabídku jít do Ruska. A tak to bylo vlastně na úplně opačnou stranu země koule. A tam zase jsem zažíval úplně jiný šoky a jiný zajímavý věci. A tam vlastně, když jsem vlastně pod panem trenérem Říhou, tak jsem měli zrovna přípravný kemp v Havlíčkově Brodě a tam jsem dostal možnost s nima trénovat a už jsem s nima vlastně odjel do Moskvy a podepsal jsem smlouvu se Spartakem Moskva v KHL, když vlastně první rok vznikla. Jako já jsem třeba pak, jak jsem hrál tu vyšší ligu v tom Rusku, tak to už bylo vlastně kdyby pod tou KHL, tak tam ty extrémy byly úplně šílený. Já jsem měl třeba jako příhody, že já jsem bydlel v Permu, a já jsem jezdil z jednoho konce toho města, tam, kde jsem bydlel, na druhý konec, kde jsme měli stadion, trénovat tramvaj. Já jsem to jezdil každý den 40 minut tam a 45 minut zpátky. Tak velký to bylo město. A to jsem nejezdil ještě z konečné na konečnou. Jo, takže já, co jsem tam nejezdil tramvají, jsem nenalítal v letadle nebo nejezdil vlakem, jo, za celý život. Jo, takže to byly prostě úžasný. A to byly prostě tramvaje a jako na tom Urale já jsem zažil jako mrazí minus 50, jo, minus 40. Já jsem byl tehda byl prostě iPhone 1, slide to unlocked. Já to jsem moc někdo volal, já jsem dělal slide to unlocked, bylo 5 vteřinový zpoždění a najednou telefon černý, že jo. A prostě jako zmrzl mi telefon, jo, a takové věci. A vím, že třeba i v té Kanadě, když jsem pak hrál vlastně, když jsem přestoupil z toho Everettu a byl jsem vytradovaný do Saskatoonu, tak my jsme nafasovali skládací rýče. Co jste jako nafasovali? Skládací rýče. Rýč jako... Jo, od klubu. My dostali jsme jako tričko, mikinu, šustákovky, tenisky a rýč skládací. A já říkám... Jsem myslel, že to je nějaký slang. A říkali, neboj, pochopíš. Neboj, uvidíš. No, měli jsme trénink a říkali, hoši, dneska trénink bude něco delší, dejte si ještě rehabku, venku je storm. Je tam bouře. A my říkám, OK. A pak teprve uvidíme, až se dostaneme ven. Takže jsme to strávili na zimáku, byli jsme tam asi 6 hodin a pak jsme vyšli před zimák a on říká, a teď si nachystejte ty skládací líče. Jo, a teď tam přijela taková ta obrovská fréza a tam během prostě těch 5-6 hodin napadlo 2,5 metru sněhu. To byl prostě masakr. A tam projela taková ta obrovská fréza, ta to vyfrézovala ty cesty a auta už jsme si měli vykopat sami.
Jo, takže jsme tam vyhrávávali hodinu, dvě, prostě v těch metr a půl, dvou metrech prostě sněhu jako auta. A jako byly to jako neskutečný zážitky. Hmm. Jo? Mohl si vynechat posilku aspoň, ne? to jsem mohl, no. A to bylo právě takový jako najednou úplně jiný situace, že prostě když říkal, jo, a tady do auta si dej si prostě věci pro jako survival kit. Musíš mít v autě tady survival kit. Říkám, proč? No, protože tady jako přijde bouře jako tak a auto ti zhasne a ty zmrzneš v tom autě, protože nemůžeš nikam jet, ty nevidíš dál jak na půl metru. Aha. A rozhodně nechoď z toho auta, ale měj tam lampu, měj tam nějaký hitpacky, který vlastně jako zlomíš, dáš si to po to a budeš tahle jako na červené, takže jsme měli, ale naštěstí jsem tohle... A stalo se ti to někdy? Ne, tohle jsem nemusel, ale říkali mi právě, protože v té Americe a v Kanadě jsme měli úžasný to, že jsme bydleli u rodin. Mhm. Byli u rodin, který se nám vlastně starali se o nás a vlastně vzali nás tam nějak za svý. Tak nám říkali, že jako co 2-3 roky se něco takového prostě stane. Že záleží jako kdy, že třeba když jdeš třeba někdy večer z práce, tak se ti to přihodí častěji, ale většinou přes ten den si to naplánuješ. Mm-hmm. Že prostě oni už mají jako kdyby zprávy, hele, jde sem prostě taková bouře, odjeďte dom, zabarikádujte si jako dveře, jo, hoďte jenom prkenice, oni jenom přikryjou prkenice a doma rozdělají krby, zapnou to pení naplno a je to v klidu. Já i třeba teďka tak nějak vidím, jak teďka různě vyplavávali takový ty mýtu, jo, a i v tom sportovním světě. Tak ono to bylo prostě úplně jako v té době to bylo jako běžnou součástí, jo. Jako mě totiž tehdy ten trenér, když já jsem hrál v tom Everettu, tak to byl trenér, který měl Jágra v Pittsburghu. Mm-hmm. A on s ním měl ten konflikt, protože Jarda chodil bez vesty a v té skořápce mu na tréninky. Mm-hmm. A on chtěl, aby bylo prostě na tréninku plný nasazení. A oni tehdy měli ten křížek, takže on ne vždycky se pohrl tehdy s těma evropskýma hráčema. Ale já jsem s ním vycházel prostě jako výborně. A on mě tady o tomhle párkrát jako kdyby řekl, že měli tady tenhle ten jako křížek. Ale on byl fakt jako kdyby jako velký extrémista, ten trenér. Jo, on byl jako sice úžasný psycholog, ale já si pamatuju, prostě já jsem něco tehdy jsem měl, prostě byl jsem úplně mimo na zápase, nedával jsem pozor, hlavou jsem byl úplně pryč a on měl na té střídačky, co se skoro skopal, jo. Ale prostě já vím, že jsem to tehdy potřeboval, jinak bych se prostě neodlepil od té země, jo, tehdy. Jo, prostě jsem to, v ten moment jsem to potřeboval, takže jsem byl jako v konečné fázi za to rád. No ale pak je tady použil ta druhá strana, že to je prostě ty hráči, kteří to prostě neustáli. Mm-hmm. Jo, který prostě, že tady na tom jako levelu prostě už to tak jako bývávalo, no, prostě. A kolik let jsi strávil takhle v zahraničí teda? Jestli jsi v 18 odletěl vlastně, do Ameriky? V té Americe jsem byl 2 roky, v Kanadě jsem byl rok a v Rusku jsem byl vlastně rok. Mm-hmm. A pak jsem se vlastně vrátil do Čech a hrál jsem 4 roky kontinentální ligu za Znojmo, což je rakouská liga, kde hrajou italský, maďarský a myslím, že tam byl i slovenský a slovinský tým a chorvatský tam byl aj. Mm-hmm. Jo, takže jsme jezdili tady po celé té jako jižní půlce Evropy, no. Kterou si s hokejem úplně na první dobrou nespojíš. A Itálie, no, Itálie tam byla taky, no. A to bylo ještě vlastně jakoby za Znojmo, ty hráli první ligu ještě jako u nás? Nebo... My jsme hráli tu Ebelku. Já jsem hrál vlastně tu rakouskou Ebel. A jenom to, jakoby? Jo, jenom to. To je vlastně ta evropská kontinentální liga, dá se říct. Já jsem to není jako k tomu ještě druhá soutěž. Ne. Oni vlastně tehda si koupili tu licenci a odešli vlastně z té české ligy a teď se vlastně ty 2 roky zpátky se zase zpátky vrátili, no. Tak jde slyšet, že máš velké zkušenosti ze zahraničí a dokázal bys nám říct, jaké jsou nějaké hlavní rozdíly mezi NHL a VHL? Můžeme brát klidně NHL s juniorkou vlastně a i kdyby si to dal pak do kontextu třeba s tou ruskou ligou, protože vlastně ty jsi nám tady řekl, že jsi tam byl taky docela šokovaný. To toho bude hodně, ale budu se snažit být stručnej. Tam vlastně pro mě, jako pro toho juniorského hráče v té Kanadě a v Americe, kde jsem hrál, tak je to jako kdyby úžasný, protože máte vlastně plnou podporu vlastně toho týmu. Ten tým má vlastně z 90% ty týmy mají haly jenom pro sebe a mají svoje fanouškovské základny a mají vlastně jenom tady tyhle ty hráče, kterým dávají
jako malý kapesný a zbytek je vlastně jako kdyby takový jako kdyby business, marketing a v těch menších městech nebo tahle je to docela dost jako silně podporovaný. Takže vy jako kdyby tahle přijdete z té České republiky, kde doufáte, že nafasujete hokejku nebo nějakou část výstroje a pak přijdete sem a oni na vás vybalí prostě značky Bauer, Easton, jo, toto a něco si z toho vyber a pak nám dej vědět, jo. A není prostě tam nic problém. Jo. Prostě tam já jsem přišel, já jsem si nafasoval hokejky, oni mě neseděli. Já jsem měl hrozný strach jako říct, protože jsem měl ty nejdražší hokejky říct, že mě prostě nesedí. Jo. A mi říkají, jako prostě běž to říct úplně v pohodě, jako, tady si je vezme někdo jiný. Jo. A prostě přišel kustor a úplně to neřeš vůbec. A on mě normálně vzal ty hokejky a jim je sám ořizal, přemotal a prostě přišel jsem a za půl hodiny prostě před tréninkem už jsem měl nachystaný druhý hokejky, jo, na vyzkoušení. Takže ten servis prostě byl jako úplně jako nepopsatelný, co se týče jako kdyby pro mě jako pro mladého hráče a juniora. Jo, a pak ještě jako kdyby v té NHL, když jsem pak viděl vlastně z těch kempů, tak tam už se to prostě stupňuje. Jo, tam už ti prostě ti hráči mají prostě to maximální možný jako kdyby podmínky na ten level, co oni potřebujou. Jo, takže tam jde vidět, jako jak dneska už se říká, že prostě jsou hráči v NHL, kteří mají prostě na každý týden nebo každý zápas mají nový pár bruslí. Jo. Tak to bylo taky, jo, takový zajímavý a měli jsme normálně snídaně, obědy, večeře na zimáku. Jo. A bylo to všechno jako kdyby v maximální prostě jako kdyby nějaké efektivitě, účinnosti v rámci spolupráce se sponzorama a tahle, takže člověk tam přišel jako kdyby 17-letý, 18-letý kluk a prostě tam přijdete a říkáte jako wow, to je prostě úžasný, jo, že to tak jako jde, že to tak funguje, že to tady tak mají zajištěný. Jo. No a co to Rusko teda? A to Rusko, no, tam to je prostě země extrémů. Jo. Když tam vlastně začínala ta KHL, tak šlo vidět, jak ti Rusáci vlastně do toho pumpujou, jak mají o to zájem, jak do toho pumpovali ty peníze. A všechno vlastně, co tak nějak se snažili prostě vyrovnat a udělat tu konkurenci pro tu NHL. Takže to tam šlo hodně vidět. Takže takový ty, jako kdyby ty potřeby těch hráčů a tohle to tam bylo. Jen prostě to Rusko, jak bych to přirovnal, no, to prostě je daleko jako extrémnější. Jo, my prostě, když jsme měli tréninky, tak my jsme měli fakt jako trénink 9 až 12, jo, prostě 3-hodinový trénink na ledě, pak odpoledne prostě bylo zase hodina nebo 2 hodiny prostě hokeje a tady tak a tak dále, jo, takže tam vlastně to trénování bylo fakt jako kdyby extrémní a ti Rusáci fakt jako jeli ještě v té době, nebo oni to jedou de facto i teďka, jo, hodně, furt ty staré školy, ty trenérský, že prostě ten hráč by měl prostě vydržet tu zátěž a vydrží jenom prostě a zůstanou jenom ti silní. No. To je masakr. Dají se tam třeba nějak porovnat i výšky platů, jestli tady do toho můžeme trošku zabrousit. Dobře, ty jsi tam říkal, jako, že v té Americe to bylo takový kapesný a že ty týmy prostě, jo, tak jako mě by zajímalo, co to třeba je to kapesný. Jako. Tak třeba to byla ta juniorská liga, takže tam je to fakt jako oficiálně daný. Tam podle toho, jak kdo dlouho hraje v té lize, tak dostává fakt od 90 do 300 dolarů na 14 dní. To je přesně daný tou ligou, tam prostě přesto jede vlak. A je to daný jenom, promiň, že ještě skáču, je to daný tím jenom, jak dlouho hraje, takže může být super dobrý, ale bude začínat, tak prostě dostane těch 90. To pak záleží na tom týmu, jo, ale tam jde o to, že pak ten tým, prostě když dá nováčkovi na začátku to nejvíc, tak už mu pak nebude přidávat. Už nemá z čeho, prostě on už je na tom stropě. Jo, takže to pak jako kdyby záleží už fakt na tom týmu, protože nevím teďka, jestli se to nějak změnilo, ale tam to bylo, že vlastně tam to je od nějakého od 1 do 5 maximální let, co vlastně ta VHL tahle jsou od těch nejmladších hráčů, co se dá hrát. Ale zase ta liga měla jinačí výhody a to bylo, že vlastně tam to bylo i v součástí jako s podporou toho vzdělání. Že za každý rok odehraný v té lize mám vlastně, jako kdyby mi ta liga uhradí stipendium na jakékoliv americké nebo kanadské univerzitě. Ondro, myslím, že pro řadu lidí tohle bude obrovskou inspirací, kor pro nějaké naše mladší posluchače. A mě by zajímalo, co bys doporučil začínajícím hokejistům, kteří by se třeba přímo do NHL chtěli dostat. Ať v to věří, ať věří ve své schopnosti a do té zámoří nebo do zahraničí jde jít vlastně v jakémkoliv věku a i na jakémkoliv levelu. A fakt záleží a spousta hráčů, i co tahle bylo vlastně kolem toho hokeje, třeba výborný příklad je Zdeno Chára, tak záleží jenom na tom, jestli ten člověk opravdu chce a má tu vůli, protože co nevím, jak
tohle to moc lidí ví, ale Zdeno Chára tam tehdy šel do nějaké hodně nízké juniorské ligy a dostával tam nějaký kapesný, nějakých těch 100-200 dolarů a zbytek dnes si přivydělával na míčce. Jo, takže to je třeba taky zajímavý a jak se vypracoval. Takže tam prostě v tom zahraničí, pokud narazí na ty správný lidi a bude mít ten drive, tak oni si ho všimnou. Tak doufám, že to třeba někoho z našich posluchačů bude motivovat. A na co bych se ti chtěla ještě zeptat, tak našli jsme si, že jsi měl 5letou pauzu, co se hokeje týče, a pak ses k tomu vrátil. Tak co tě k tomuhle návratu vedlo? Tak k tomuhle návratu mě hlavně vedla moje rodina, protože mám 3 malé děti a ten nejstarší syn vlastně má 6 let a už taky se prohání po kluzišti a nikdy neviděl tatínka hrát hokej a hrozně ho zajímalo, jak by to vypadalo, jaký to je. Jo, chtěl by mě vidět hrát hokej, protože vždycky jsme spolu jenom tahle byli na nějakých bruslácích nebo trénincích, kde já jsem mu jako tak nějak radil a on by ještě chtěl i tahle nasávat tu atmosféru. A to se mi tento rok jako kdyby i podařilo, protože jsem dostal možnost hrát vlastně v Prostějově krajskou ligu, kde se sešla fakt jako výborná parta jako lidí, hráčů a i docela jako zajímavých jmen na okresní ligu. Tak je tam vlastně taková úžasná parta a je to takový rodinný prostředí, jo, prostě děti můžou přijít během zápasu, před zápasem, po zápase, prostě za mnou do šatny, navštívit mě, jo, poplácat mě, tatínku, co se stalo, nebo tatínku, proč se držíš za pusu, jo, a tatínek má bubu. A takže fakt je to úžasný, teď ten hokej vlastně si užívám, jako kdyby tady z té stránky toho jako rodiče, že mám tam prostě sebou prostě 3 děti na tom hokeji a i vlastně s manželkou k tomu a mám od nich jako kdyby velikou podporu a hrozně je to baví a vlastně i tahle, jako kdyby s pomocí tady tohohle vytváříme pro ně takový to jako zdravý sportovní prostředí, no. A je to i tahle, jako jde daleko víc, že prostě jsme se furt snažili, aby tak nějak malej, jako nende ho úplně přímo toho dítě tak nějak jako přesvědčit. On prostě začne sám tím prostředím a tím vlastně, jak to bude, jak si to navnímá kolem. A to se nám jako kdyby tento rok úplně úžasně povedlo, protože on jako z ničeho nic prostě tahle o 180 prostě stupňů otočil. A vlastně teďka jako řešíme furt jenom hokej, jak se střílí, jak se bruslí a jak byl rychlej a kolik padlo gólu. Takže to je takový jako úžasný to hokejový období, no, to u těch malých dětí. To je super a vlastně ty jsi nám tady prozradil ještě před natáčením, že jste vlastně vyhráli teďka titul nedávno. Jak to vnímali děti? Užili si to s tatínkem v kabině, nebo tam nemohli po tom zápase zrovna jednou výjimečně? Zrovna jaká, oni si to tam vždycky užívají, protože my tam máme takový prostor mezi šatnama, kde tam mají branky a oni tam vždycky vytáhnou hokejky a hrajou si tam hokej mezi sebou. A tolik do té šatny jako kdyby nechodí, ale určitě to bylo pro ně jako, protože dá se říct, že na ten kraj se na skoro přišlo jako 2000 lidí, takže tu atmosféru, co tam byla a i co ty lidi vlastně jako tam vytvořili a dá se říct, že to byly všechno jako kdyby tak nějak jako přátelé nebo známí od toho klubu a tady tahle tí blízcí a rodiny hráčů a vytvořili tam prostě úžasnou atmosféru, jo, což za co jsme jim byli samozřejmě moc, moc vděční a nám se tahle jako kdyby hrálo úplně parádně, jo, protože tam bylo i pár mladých kluků, kteří nikdy před takovým dá se říct jako kdyby davem lidí ani nehráli. Jo, že třeba hráli jenom prostě kraje v juniorce nebo hráli univerzitní ligy. Jo, a teď se jim vlastně naskytlo tady tohle, to taková jako i pro ně jako kdyby výborná zkušenost. Abychom se nebavili jenom o sportu, chtěl bych taky zabrousit trošku do té tvojí profesní kariéry. Seš tady, nebo zmínili jsme, že seš vedoucí oddělení turistiky v Olomouci. Jak jsi se dostal do Decathlonu? Co tě přivedlo vlastně k Decathlonu? To byla docela velká náhoda, protože my jsme tehdy vlastně ukončovali náš rodinný podnik, a měl jsem nějaký čas si tohleto rozmyslet několik měsíců a najít si tu správnou práci, kde jsem si jako kdyby tajně přál, aby to bylo něco, co je spjatý se sportem a aby to bylo něco, co mě bude bavit, aby to bylo něco, co je spjatý i s obchodem. A když jsem vlastně seděl doma u počítače a váhal jsem nad tím, jako kam pošlu životopis a kam to bude, tak jsem seděl a říkám, dívám se vedle sebe, tady mám jako stan z Decathlonu,
Ještě jsem seděl u toho počítače na kempingové židličce z Decathlonu. Jo, na sobě jsem měl tričko z Dekáče a vedle jsem měl jako podložky a věci na cvičení taky z Dekáče. Já říkám, jako, že bych se prostě mrkl na ty stránky toho Decathlonu, jako za to prostě nic nedám. Jo. A tak jsem tehdy vlastně koukl na Dělej, co tě baví stránku, poslal jsem a snad myslím, že asi do pár hodin mě vlastně Verča Horáková odpověděla a už jsem měl pozvánku na, na vlastně náborovej den na Valentína. Super. Takže jsi vlastně nastoupil kres náborovej den? Jaký to bylo? Nebo ne? A bylo to velice zajímavé, protože předtím vlastně co jsem měl kdyby zkušenosti z hledání práce někde jinde, tak fakt to bylo takový jako uvolněný, prostě začali jsme pro mě úplně parádně jako výběhem, jo, pak tam byly nějaký sportovní aktivity a pak jsme měli i vlastně takovou, dá se říct, jak když únikovku, jo, mm-hmm. připravenou. Mm-hmm. Říkám, jako kdybych prostě se nedostal, tak tohle bylo prostě jako super, jo. Vnímáš tam teďka nějakou ještě analogii mezi tou sportovní kariérou a vlastně tou současnou? Přinesi třeba něco vlastně z toho tvýho hokejového prostředí do toho teďka prostředí retailu, ale zase sportovního? Je tam určitě ta práce s tím týmem. To je to, co mě jako opravdu jako kdyby baví tady na té práci a i na té pozici, co mám. A to je vlastně, se člověk prostě učí pořád a neustále, protože lidi se překvapují navzájem pořád. A tak tohle mě jako hodně baví a pomáhá tady vlastně v tom rozvoji a v tom, jako kdyby se vyvíjet těm lidem a těm svým spoluhráčům, tak nějak kdyby předávat ty zkušenosti a jak na tom vlastně i pracuje vlastně ten Decathlon. Jo. To mě taky jako docela se líbilo, protože jsem tam viděl takový, jako, jak se ptal na to porovnání vlastně s tím vrcholovým sportem. Jo, že prostě čím výš jsem se dostal v tom sportu, nebo jsem potkal ty hráče vlastně a i z té NHL a z těch reprezentací a tak dále, tak vždycky tam bylo vlastně, že jsem je poznal a jako byli to úplně úžasní lidi, kteří neměli problém nic se mnou sdílet, něco mi vysvětlit, něco mě naučit, jo, a tak dál to předávat, protože vlastně bylo to i v jejich zájmu, že vlastně oni tahle pomůžou tomu mladšímu hráči, jo, pomůžou mu růst, on jim pak pomůže, jako kdyby zase trošku výkonnostně pak vlastně na tom ledě a tady tahle tak, takže se to tam tahle jako výborně prolínalo a čím lepší ten hráč byl, tak vždycky tady v tomhletom nás vždycky jenom prostě jako mladý hráči nás tohleto vždycky akorát oslňovalo a neskutečně oslovovalo. A to jsem vlastně jako kdyby poznal i dá se říct jako kdyby tady, jo, v tom Decathlonu, co jako kdyby napříč vlastně celou tou republikou, tak když prostě potkám nějaký, a když jsme byli v té Francii vlastně na v těch střediscích, v tom Bitvinu a tak dále, tak bylo úžasné, jak prostě ti lidi všichni byli sdílní, jo, byli přátelští a sdělili nám prostě všechno, co věděli, jo, dá se říct, jo, až tak, jo, a velice rádi prostě s náma, jak to je prostě na základě toho sharingu těch informací a těch znalostí. Napadá mě teďka ještě jedna otázka. Jsou před tebou v nějaký blízký budoucnosti teďka nějaký velký výzvy? Je něco, co teďka bys potřeboval vyřešit, překonat? Co víš, že na tebe čeká? Třeba možná i to odsouváš? Jako pracovní nebo životní? No, můžeme nakousnout oboje dvoje. Tak, co se týká té práce, tak myslím si, že teďka jsem převzal nově vlastně roli jako experta na lední sporty jako v Oxelo týmu, takže to je pro mě velká výzva. Je to i vlastně taková, dá se říct, jako srdcovka spjatá s tím hokejem a s tím bruslením, takže na to se jako velice těším a doufám, že jako kdyby ostatním pomůžu. Tak že předpoklady bys k tomu mít měl. Trošku. mohl bych tam něco mít k tomu. A co se týká vlastně toho osobního života, tak tam už jenom teďka vlastně, co se týče, tak je toho rozvoje těch dětí, no. A věřím, že určitě, že nám zase přichystá nějaký projekt doma, protože teď mě čeká přestavba koupelny. Takže to jsou takové jako moje malé projekty a to je zatím jako jediné, co teďka tahle nějak jako kdyby do budoucna mě čeká. No, tak asi se přesuneme k poslední otázce. A co bys změnil nebo co bys udělal jinak, pokud by ses mohl vrátit na začátek své hokejové kariéry? Šel bys si stejnou cestou? Nebo by ses rozhodl jinak v nějaký moment? Nevěřím, že by někdo jako kdyby se stejnýma zkušenostma by to prošel tu cestu stejně. Jo? Kdybych samozřejmě byl na té
počáteční linii bez těch vědomostí, co mám teď, tak bych to šel určitě stejně. Protože jsem se rozhodoval vlastně na základě těch, kterých jsem doufal, že pro mě a vlastně ty informace jsou prostě pro mě důležitý a že se rozhoduju nejlíp, jak umím. Ale teďka bych určitě udělal spoustu věcí jinak. Řekneš nějakou, kterou nám teda můžeš prozradit? A třeba bych asi bych tehdy nešel bych do toho Ruska, no. To asi jako jedna taková, protože asi bych byl trpělivější. Mm-hmm. A vyčkal bych prostě na tu šanci zase ze zahraničí, no. Takže tam jako ten Zdeno Chára prostě na tý automičce, byste tam prostě ještě ty dva roky nějak pošmelil, než by přišla ta nabídka. A nevím, jestli přímo tady tahle tak. A vím, že pak vlastně do Spartaku mi pak ještě volali přímo z Minnesota a chtěli mě pozvat vlastně jako takzvaný free agent bez smlouvy hráče na přípravný camp, mm-hmm. Na kterým už jsem byl předtím dvakrát. A tak vím, že tehdy už jsem nemohl, protože jsem byl pod smlouvou, takže buď bych využil tohodle, a nebo mě vždycky hlákalo prostě severský země, no, já jsem chtěl jít prostě do Švédska nebo něco takového. Mm-hmm. Ondro, super, ještě jednou díky moc, že jsi přijal naše pozvání. Děkuju za skvělý rozhovor. Nezapomeňte, že tento i všechny ostatní díly naladíte na Spotify, YouTube, Apple Podcast, ale najdete i na našem webu decathlon.cz anebo si můžete přečíst něco zajímavého v časopise Dekáč. To bude už pro dnešek opravdu všechno. A tak se s vámi od mikrofonu loučí Kuba Major, Zuzka Novotná a náš kolega a host Ondra Fiala. Díky moc. Taky díky.